No zde. K noze. Sedni. Hodný. Co si to tady máš? Počkej, troubo. Táhneme. Juru. Ale stopa. Stopa. Potřebuji dostat pod nohu. Stopa.
Výborně. To je dobře. Tak. Výborně. První rukavice za 500. Ještě, že mě ztratil truba. Tak je hodný. No jo. To jsme taky nešikovný. Ale co jsem na to, co se tam našlo? Mám mňamka. Mňamy. Tě vyblízej, no. Mňam, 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 masika. Maša. Maša, mňam. Pašák, tak. Výborně. Kavičku máme. Lehni. Sedni. Sedni, hodný. Jedna, druhá, patina, výborně. Výborně, stopa.
jsem ani zvědavý teda. Výborně.